Spojení amerického luxusu, síly a kultivovanosti. Tento vůz ve výbavě rezerv AVD pohání 3-litrový šestiválec Twin Turbo o výkonu 298 kW, tedy více než 400 koní. 10stupňová automatická převodovka a pohon všech kol zaručují hladký přenos výkonu a absolutní komfort. Nabízí 7místný interiér, vzduchové odpružení Airglide, parkovacího asistenta a širokou paletu komfortní výbavy. Tento konkrétní vůz byl poprvé registrován v dubnu 2025 v USA a má najeto pouhých 13 000 km. Do České republiky byl dovezen, technicky schválen a registrován společností Detsman Auto Import SE. Detsman pro vás zajistí kompletní dovoz nových i zánovních automobilů z Kanady a USA. Prověříme jeho historii, zajistíme dopravu, homologaci i registraci v České republice. Detsman Auto Import SE, váš most mezi Amerikou a Evropou.